First is the summation of the 7th and 8th chapters, which particularly deal with Krishna consciousness and devotional service. Tento verš zhrnuje obsah 7. a 8. kapitoly, které konkrétně pojednávají o vědomí Krišny a o dané službě. One has to study the Vedas under the guidance of the spiritual master and undergo many austerities and penances while living under his care. Zatímco žák žije v péči duchovního učitele, má pod jeho vedením studovat Vedy a podstupovat askezi mnoha druhů. A brahmachari has to live in the home of the spiritual master just like a servant, and he must beg alms from door to door and bring them to the spiritual master. Brahmachari musí žít v domě duchovního učitele jako služebník a chodit od domu k domu žádat o almužnu, kterou mu pak odevzdá. He takes food only under the master's order, and if the master neglects to call the student for food that day, the student fasts. Jedině na učitelův pokyn a pokud ho učitel toho dne opomene zavolat k jídlu, drží půst. These are some of the Vedic principles for observing brahmacharya. To jsou některé z vedských zásad dodržování brahmacharya. We'll discuss a little bit this. Budeme trochu diskutovat o tomto odstavci. Well, this verse then is a summation of this 7th and 8th chapters of Bhagavad Gita. Takže tento verš je zhodnocení obsahu 7. a 8. kapitoly. Because what is the goal of studying the Vedas? Protože co je cílem studování Ved? Of course, transcendental knowledge is desirable. Samozřejmě, že transcendentální poznání potom toužíme. Generally, that transcendental knowledge is described as understanding Brahman. A transcendentální poznání je popsané jako pochopit Brahman. Tamne jayate shudra sanskare bhaved dvija. Is it? Vedeshu. One who studies the Vedas becomes a vipra, bhaved vipra. Ten, kdo studuje Vedy, se stává viprou. And brahmajane titi brahmana. So everyone is born as a shudra, but by the reformatory processes called samskara, one becomes twice born. Každý se rodí jako šudra, ale procesem reformování se stává brahmanou, viprou. Dvija. Dvija. Twice born. Dvija. Second birth. And then, by studying the Vedas, he becomes a vipra. Potom studováním Ved se stává viprou. But if someone, in other words, one may become twice born by reformatory samskaras. But higher than that is one who performs the samskaras and also studies the Vedas. A dvojzrozeným se může ten stát, kdo projde samskárami, anebo ten také, kdo studuje Vedy. And higher than one who simply studies the Vedas is one who understands the Vedas. A vyšší než ten, kdo studuje Vedy, je ten, kdo pochopí Vedy. One who knows Brahman, he's a real brahmana. Ten, kdo chápe Brahman, je skutečný brahmana. Aham brahmasmi. When one understands that I'm spirit, not matter, that is transcendental knowledge. Pokud pochopíme, že jsme duše, ne tady ta hmota, to je transcendentální poznání. And if the goal is to reach the Brahman, that is transcendental knowledge. A jestliže cílem je dosáhnout Brahmanu, to je transcendentální poznání. So there are different processes to reach that. A jsou různé procesy toho dosáhnout. Studying the Vedas. Studování Vedeshu. Yagyeshu, performing sacrifices. Vykonáváním obětí. Because there's, if you perform certain sacrifices, then you get some results.
A když vykonáváte určité oběti, získáte také výsledky. You get free from sinful reactions. A osvobodíte se od hříšných následků. And you can appease the higher personalities. A můžete potěšit vyšší osobnosti. It's punya, it's very pious activity. Je to punya, velice zbožné činnosti. And you can perform austerity. That's also a way to become elevated. Také můžete vykonávat askezi. To je také způsob, jak to dosáhnout. It's said about the four kumaras that they had volumes of knowledge backed by tremendous austerities. Říká se o kumárech, že měli ohromné poznání, které bylo podpořeno velkou askezí. They were not so much involved in performing sacrifice, but they loved to perform austerities and they loved to study the Vedas. Nevykonávali tolik oběti, ale vykonávali velkou askezi a studovali Vedy. So they became very elevated spiritually. A duchovně byli velice vznešení. Or giving charity. It's like for the householders, giving charity is very important. Nebo dávání milodaru pro hospodáře je velice důležité dávat milodary. And performing yagya is also important for them. A vykonávání jagy je také pro ně velice důležité. They may not be so much inclined for studying the Vedas and performing austerities, but they can make advancement by these things. Možná, že tolik neinklinují ke studování Ved nebo vykonávání obětí, strohosti, askezy, ale oni dělají tady to. And if we look around the universe, we'll see that there are people who are engaged in some of these or one of these or a variety. A když se podíváme po celém vesmíru, tak existují osoby, které vykonávají jednu z tohoto nebo více. Like in the Chaitanya Charitamrita, the father and uncle of Raghunath Das, Hiranya, and Majumdara, Govardhan Majumdara. So these persons were very, very wealthy. Můžeme vidět Chaitanya Charitamrita, otec a strýc, Raghunath Das, Govardhan a Hiranya Majumdara. So they gave charity. Oni dávali spoustu milodarů. They gave practically. They supported all the Vaishnavas in the whole area. Podporovali ve skutečnosti všechny Vaishnavy v celé té oblasti. On one hand, they were entangled in material activity. Na jednu stranu byli zapleteni v materiálních činnostech. Because they liked to enjoy the material world. Protože si chtěli požívat materiální svět. But they had faith that by giving dana, by giving sacrifice and charity, they would make advancement. A oni byli přesvědčeni, že dánou, neboli dáváním milodaru, budou osvobozeni. Well, that's true. They do. They make progress. A oni udělali pokrok, to je pravda. But a brahmachari, he doesn't have any charity to give, any money. He has nothing. Brahmachari nemá co dávat, jakékoliv milodary, on nemá žádné peníze. So, that's not his program. To give charity. To není jeho program, aby dával milodary. So what does he do? Co on dělá? Described here. He performs austerities. Tady je to popsané. On dělá askezi. He studies the Vedas. Studuje Vedy. What are the austerities and penances that he performs? He rises very early. Co jsou jeho co je jeho askeze, že vstává velice brzo ráno? Brahmacharya means he's celibate. Brahmacharya znamená, že je v celibátu. That's the ultimate austerity and penance. To je konečná askeze a odříkání. You ask any materialist, what is the last thing that you would like to give up? Když se zeptáte materialisty, co je to poslední, čeho byste se chtěl zbavit? Then you know what is the highest austerity. Potom poznáte, co je největší strohost. They'd rather give up their money. Jsou připraveni dát peníze. Their right arm. Useknout si ruku.
But not that. Ale ne tady to. So that is the brahmachari austerity. Takže to je askeze brahmachari. And he lives very simply, sleeping on the floor. A žije velice jednoduše, spí na zemi. Just like a humble servant. Stejně jako pokorný služebník. In fact, even Bhaktivinoda Thakur, he said, Vaishnava Thakur, Tomara Kukura. He said, my dear Vaishnava Gosai, please accept me as your dog. A Bhaktivinoda Thakur se modlí, prosím tě, Vaishnava Gosvami, přijmi mě jako svého psa. So, he's thinking like that, I'm the dog of the spiritual master. On tak přemýšlí, já jsem jenom pes mého duchovního mistra. I remember when I was in Mayapur in 75 and 76 for the festival, Prabhupada was there and they assigned different devotees to guard Srila Prabhupada outside his room at night. Takže v 75. nebo 6., když jsem byl v Mayapuru, tak tam bylo domluveno mezi oddanými, že jsme hlídali jeden po jednom místnosti Srila Prabhupády. So I was guarding and it was very easy to feel like a dog. Guard dog. A já jsem také hlídal u místnosti Šli Prabhupády a opravdu jsem se cítil jako pes. Just like a dog, he sits there and if the master gives him some food, he eats. And if the master doesn't give him any food, he just sits there. Stejně jako pes, tam sedí a když mu pán dá trochu jídla, sežere to a když ne, tak nejí. He's tolerant. All right. When my master wants, he'll give me some food. On toleruje. Když mi můj pán bude chtít dát trochu jídla, tak budu jíst. Not that, well, I, the master, maybe he'll call me, if not, I have a whole stack here, I'm all ready. I have my, what do they call it, alternative arrangement. Takže on si nemyslí, že když můj pán nepřijde, tak já mám něco v zásobě, takže já tam vždycky něco mám, co můžu sníst. No, that's not helpful for a brahmachari. Tohle to nepomáhá moc brahmacharím. There are different guidelines and different rules for different varnas and different ashrams. Jsou různé rady nebo pomůcky a rady pro různé varny ashramy. Just like, for example, when Haridas Thakur, the prostitute came to him, and he was a brahmana, so he brahmana and brahmachari. No, he rejected. Stejně jako například Haridas Thakur, když k němu přišla ta prostitutka, tak on byl brahmana a brahmachari, takže ji odmítl. But when she was actually a witch. And she came to Bhima, Hidimbi. When Hidimbi came and said, Bhima, I want to marry you, Bhima said, no, I'm not interested. Takže když Hidimbi přišla k Bhimovi a říkala, já si chci, aby si mě vzal za manžela. But Yudhisthira and his mother, Kunti, they said, no, according to the scripture, your chatri, you have to accept. Ačkoliv Bhima odmítnul, tak Yudhisthira a matka Kunti mu doporučil, že to má udělat, protože je kšátria a je to jeho povinnost. So the different dharma for different varnas and ashrams. Takže existují různé dharmy pro ashramy i pro varny. And they are very suitable for that particular varna and ashram. They go along with it well. A hodí se k té příslušné varně a ashramu. Dobře se doplňují. Lord Chaitanya, playing the part of a sannyasi brahmana, he wouldn't even go near women. A Sri Chaitanya Mahaprabhu, který hrál roli sannyasi, se dokonce ani nepřibližoval k ženám. The ladies could not even come close to offer obeisances. Ženy nemohly k němu ani přistoupit blízko, aby mu vzali své poklony. But as Krishna, when Krishna was playing the part of the Supreme Personality of Godhead, he enjoyed with all the women. A když Krishna, když dál nevyšel sumo božství, tak si požíval s mnoha ženami. Queens and the gopis. S královnami a gopiemi. As a kshatriya, he accepted
when there were 16,000 princesses and they said, we want to accept you as our husband, all of us, he said, okay, come on, he took all of them. Když hrál roli kšátry, krále, tak 16,000 princezen ho chtělo přijmout za manžela, on okamžitě řekl, ano, prosím, pojďte. The perfect kshatriya. Dokonalý kšatria. So, continuing in the purport. After the student studies the Vedas under the master for a period from 5 to 20 years, he may become a man of perfect character. Poté co žák od 5 do 20 let studoval u duchovního učitele Védy, by se měl stát mužem s dokonalým charakterem. Oh, that's interesting. From 5 to 20 years. To je zajímavé, od 5 do 20 let. Under the master for a period from 5 to 20 years. We know that brahmacharya started at the age of 5. My víme, že brahmacharya znamená od 5 let. And generally, they study till they're 25. Generally, that's when they get married. A obecně studují až do 25 let, kdy se obyčejně ožení. But all the students may not stay for the full period. Ale ne všichni studenti zůstají celou tu dobu tam. Some may leave earlier because the Vaishyas also go to the Gurukula. A někteří mohou odejít dříve, protože třeba i Vaishyové také chodí do Gurukuly. And the Kshatriyas also go. A Kshatriyové také chodí. And the Brahmanas go. A Brahmanové. So, but they may not all stay for such a long period. Ale nemusí tam zůstat každopádně celou tu dobu. Of course, the Brahmanas stay longer because they have to grasp the whole Vedic knowledge. They have to understand everything. Samozřejmě, že Brahmani zůstávají delší dobu, poněvadž chtějí pochopit a dozvědět se o celém védském poznání. So what he means, Prabhupada saying here, a man of perfect character. What does that mean? It means a grihastha. A co tady vysvětluje Prabhupada, co to znamená muž s dokonalým charakterem, to znamená grihastha. We'll continue. Study of the Vedas is not meant for the recreation of armchair speculators, but for the formation of character. Studium Véd není určeno pro kratochvíle salónních spekulantů, ale pro utváření charakteru. Just like at our educational institutions, at our Vedic colleges, we don't just simply study all day, becoming a bookworm. Stejně jako v našich univerzitách nebo školách nestudujeme celé dny, abychom se nestali takovými červy studijní. Knihomoly. Bookworm, you know. Those little things. Na vědeckých univerzitách. Yes. The bookworms are those little ones, they just stay in the book, they live there. But they don't understand anything. A tady ty knihomolové, to jsou takový malí zvířátka, kteří žijou v těch knížkách, ale oni nic nepochopí. You ask him, my dear little, bookworm, you're living here in this book, in this Vedic book, but do you understand anything? Když se zeptáte toho knihomola, ty tady žiješ tak dlouho, chápeš něco z té knihy? Tell me about the book. Řekni mi něco o té knize. Doesn't know anything. Nezná vůbec nic. So, simply reading books, that is not sufficient. Jednoduše neustálým čtením knih, to není žádný východisko. Vedeshu durlabam adurlabam atmabhakto. If one doesn't have the mood of devotion, he can go on reading books for thousands of years, he won't make any progress. Když někdo nemá oddanost, tak může číst tisíce let a stejně nepochopí. So, not just armchair speculators. Does everyone know what that means? Co to znamená salonní spekulant nebo saloni? Yeah, that's good. In the salon, right? Yes, I think that the Vedas are referring to this and that. Saloní spekulant je velice pěkně vysvětleno. Já si myslím, že to je asi takhle. Brahman means everything, and we're all Brahman. Brahman to znamená všechno, a my jsme všichni Brahman. And of course, Krishna
Krishna is more or less a kind of a imagination. Krishna samozřejmě je víceméně taková představa. Anyway, they go on speculating. They may study and they may have the big library. Yes, I've got all the Vedas and the Upanishads and everything here. Můžou studovat velice dlouho, můžou mít knihovnu a tam tady mám Vedy, tady mám Upanishady. And then they sip a little wine in between, a little Chablis. A posrkávají trochu vína mezi tím studováním. Yes. Hand me the Upanishad. Chablis. Podej mi tady tu Upanishadu a trochu se napije. Yeah. So, Vedeshu durlabham adurlabham atmabhakti. They can go on like that for thousands of lifetimes, they won't understand. A můžou takto pokračovat tisíce životů a stejně nic nepochopí. Getting up at 7, 8, 9 in the morning. Probouzejí se v 7, 8 nebo v 9 hodin. So Vedic study for them is useless. It's simply a waste of time. Studování Ved je pro ně úplně na nic. Prostě ztráta času. That's why only brahmanas are supposed to study the Vedas. Proto jenom brahmani by měli studovat Vedy. Why? Because the brahmanas are willing to perform the austerities. Protože brahmani chtějí provádět strohosti, askezi. Shamo, dama, tapak, tapa. They're willing to perform the austerities. They're willing to control the mind and the senses. Oni chtějí vykonávat strohosti, odříkání mysli. They're willing to undergo the directions of the Vedic scriptures. Oni chtějí podstoupit vedení védských písem. They don't take it as something the Vedas something you can speculate on. Oni neberou Vedy jako něco, o čem se dá spekulovat. The scholars think it's all mythology. A učenci si myslí, že to je všechno mytologie. Otherwise, why don't they surrender to Krishna, these scholars? Jinak proč se neodevzdají tady ty učenci Krishnovi? Didn't Krishna make it clear in Bhagavad Gita? Co pak to neříká jasně Krishna v Bhagavad Gita? Sarva dharman paricharya. What does that mean? Co to tady znamená tento verš? Give up all varieties of religion. Vzdej se všech druhů náboženství. Mam ekam sharanam braja and surrender to me. A odezdej se mně. Take shelter of me. Vezmi útočiště u mě. Very clear, but they don't get it. Je to velice jasné, ale oni to nechápou. They think, yes, this part is very esoteric. Oni říkají, tady ta část je velice esoterická. Very esoteric. Velice esoterická. Yes. And then when Krishna says, always think of me, become my devotee, worship me, offer your homage unto me. A když Krishna říká, staň se mým oddaným, uctívej mne, prokazuj svou úctu a nabízej mi poklony. They say, yes. This is not to Krishna, the person, but to the unborn within Krishna. Jo, jo, to znamená ne jako tomu Krishnovi, ale v vnitřku, ale tomu uvnitř nezrozenému Krishnovi se mám odevzdat. So, the study of the Vedas is not for that. Takže studování Ved není tady proto. Therefore, they should not be given the Vedas. Takže jim nemají být dány Vedy. And we don't want to become that kind of dry speculators. A my se nechceme stát takovými suchými spekulanty. Like they have the Vedanta Society. Oni mají také Vedanta společnost. Have you heard of the Vedanta Society? Slyšeli jste o Vedanta společnosti? Once a month they get together and they read the Vedanta a little bit together. Jednou měsíčně se sejdou a trošku čtou z Vedanty. That's all. No austerity, no penance. No guru. To je všechno. Žádné askeze, žádné strohosti, žádné pokání, žádné guru. No tapasu. Žádná tapasya. No austerities. Žádné strohosti. So how will they be able to understand? Jak budou schopni to pochopit? Not possible that way. And all these Mayavadi yogis and philosophers and swamis that have come over from India, they're all armchair philosophers. They don't have any understanding of the Vedas. Není to možné, protože všichni tady majáváčtí filozofové, jogíni a svámy, ty to nepochopí. I který přijde z Indie, ty to nepochopí. They don't understand one thing about the Vedas. Nechápou nic o Vedách. But in our Vedic colleges, we teach
these students how to practice the lifestyle of the Vedas. Ale na našich vědeckých univerzitách učíme, jak prakticky žít ten životní styl Ved. How to live that pure lifestyle and to engage in devotional service. Jak žít čistý životní styl a angažovat se v podané službě. Continuing in the purport. After this training, the brahmachari is allowed to enter into household life and marry. Po této přípravě se může brahmachari oženit a stát se hospodářem. Notice it says he's allowed. Je zde řečeno, je mu umožněno. He's not forced. Není nucen. It's not required. To není nutné. Some of the brahmacharis, they don't go home. Někteří brahmacharis nejdou domů. They stay with the guru at the ashram. Oni zůstávají se svým guruem v ashramu. In Vedic culture, that's why, because some of them remain brahmacharis, that's why some, when the men got married, some of them were allowed to marry more than one wife. A proto ve vedické kultuře někteří nebo mužům bylo umožněno se oženit s více než jednou ženou. Because the population of women is always greater than men, and some of the men remain brahmacharis, so this way, so that every woman can get married, therefore some of the men were took more than one wife, especially the kshatriyas. Protože ženská populace je větší a ještě navíc někteří zůstali brahmačary, tak proto bylo umožněno mužům se oženit speciálně kshatriyům, se oženit více než jednou ženou. Krishna's father took over a dozen wives. A Krishna potec se oženil více než s 12 manželkami. Continuing. When he is a householder, he has to perform many sacrifices so that he may achieve further enlightenment. Tedy musí konat mnoho obětí, aby dosáhl dalšího osvícení. He must also give charity according to the country, time, and candidate, discriminating among charity in goodness, in passion, and in ignorance, as described in Bhagavad Gita. Musí také rozdávat milodary s ohledem na místo, dobu a osobu a rozlišovat přitom mezi dobročinností patřící ke kvalitě dobra, vášně a nevědomosti. So we can see that different times of life are suited for different types of spiritual activities. Takže tady to je popsáno, že jsou to různé činnosti, které se hodí pro různé životní okolnosti. Studying when you're young is very good because you can learn everything very quickly. Když studuješ, když jsi mladý, tak je to dobré, poněvadž se velice rychle učíš. Like if you go to a business, they like the young men to come, or young ladies, young because they can learn things quickly. Když jdete dělat biznis, tak oni mají rádi mladé lidi, mladé chlapce nebo dívky, poněvadž se velice rychle učí. If someone signs up, he gives his portfolio, I'm 60 years old, I don't know anything about computers, but I'm willing to learn. Když přijde někdo a řekne, no, mě je 60 let, nevím nic o komputrech a o biznisu, tak, ale chtěl bych se učit, tak jenom zamávaj rukou. They say, no, thank you. Ne, nechceme. Even though, because they know, he's 60 years old, how's he going to learn? The brain is not meant for learning new things at 60. Oni vědí, je mu 60, jak se může něco naučit. 60-letý mozek není určen k tomu, aby se něco učil. But if he comes, he says, I'm 22 years old, I don't know so much, but I'm willing to learn. They go, aha, okay, we'll take him. Když někdo přijde ve 22 a řekne, já toho moc neumím, ale chtěl bych se učit, oni vědí, takový ho potřebujeme, ten se bude učit. They asked Srila Prabhupada once, why is it that I see all your followers are young? So a reporter asked. Jednou se reportér zeptal Šili Prabhupády, jak je to možné, že všichni vaši následovníci jsou mladí? And Prabhupada said, why is it that in your schools and colleges all the students are young? A jak je to možné ve vašich školách a univerzitách jsou všichni lidé mladí? No? You got it? You got it. Yes. So then they said, "Oh, because that's the age that's best for learning." Pravopád říká, ano, poněvadž tohle je nejlepší. Oni řekli, že tohle je nejlepší věk pro učení. The interviewer said, "That's the age that's best for learning." Reportér říkal, to je nejlepší věk pro učení.
That's why we have young people. It's the best age for learning. Prabhupád říká, proto také máme mladé lidi, kteří se dobře učí. So we can see that early stage learning, then sacrifices, charity during grihastha life. Takže v raném stádiu učení a potom dávání milodarů, grihastha život. Mm-hmm. Then let's read the next. It says, then after retiring from household life, upon accepting the order of Vanaprastha, he undergoes severe penances, living in forests, dressing with tree bark, not shaving, etc. Později, když zanechá rodinného života a přijme stav Vanaprastha, podstupuje tvrdou askezi, žije v lesích, oděv má z kůry stromů, neholí se a podobně. By carrying out the orders of Brahmacharya, householder life, Vanaprastha, and finally sannyas, one becomes elevated to the perfectional stage of life. Dodržováním pravidel stavu brahmačária, života hospodáře, vánaprasty a nakonec sannyasu dosahuje dokonalosti života. Some are then elevated to the heavenly kingdoms, and when they become even more advanced, they are liberated in the spiritual sky, either in the impersonal Brahmajyoti, or in the Vaikuntha planets, or Krishna Loka. Někteří se potom dostávají na nebeské planety, a ti, kdo jsou ještě pokročilejší, dosáhnou osvobození v duchovním nebi, buď v neosobní Brahmajyoti, nebo na vaikunských planetách, či Krishna Loce. No, there are planets, it's like Janaloka, Tapaloka. Existují planety jako Janaloka, Tapaloka, Maharloka, Maharloka, Brahmaloka. These are for very, very advanced Brahmacharis. They go there. Velice vznešené Brahmacharis. Severe, they perform severe. And they go there and they further study under these great personalities like Lord Brahma and the Kumaras. A oni tam odcházejí a studují pod vedením takových velkých osobností, jako je Brahma nebo Kumárové. And then they receive liberation either in the Brahmajyoti or Vaikuntha. A potom dosahují osvobození buď to v Brahmajyoti anebo na Vaikunthe. Or Krishna Loka. A nebo Krishna Loka. But the demigods, they say that we're here in the heavenly planets, but to see how long it takes them. They have to go through very long lifetimes there. A polobozy říkají, no my jsme tady na nebeských planetách, ale jak dlouho to trvá? Tím to trvá hrozně moc dlouho, tady ten pochod celý. But in Kali Yuga, on planet Earth, one can achieve Krishna Loka in a short lifetime. Ale v Kali Yuze, na planetě Zemi, můžeme dosáhnout Krishna Loki v jednom krátkém životě. That's why in the Bhagavatam we see that the inhabitants of the heavenly planets, they pray to take birth on this planet during this Kali Yuga. A můžeme číst Bhagavatamu, že obyvatelé nebeských planet se modlí, aby se mohli zjevit nebo narodit Kali Yuze na této planetě Zemi. Because Lord Chaitanya Mahaprabhu's Sankirtan movement is so sublime and easy that everyone can go back to Godhead in just a few years. Protože sankirtanové hnutí pána Čaitanje je tak vznešené a jednoduché, že každý může jít zpátky domů, zpátky k Bohu. So why go through the other process? Proč jít skrze jiné procesy? That's the whole point of this verse. To je celý námět tady toho verše. If one simply performs devotional service, he attains all the benefits of these things, plus at the end he goes to the supreme eternal abode. Takže když vykonávání modlené služby získá veškerý prospěch toho, co se bylo řečeno předtím, a ještě nakonec dospěje nejvyššího věčného sídla. Nějaké otázky? What does it mean practically nowadays, the stage of Vanaprastha? You cannot take the bark tree on our body. Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur said that the best method of Vanaprastha is for this age is to live in temples in a holy place. A Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur vysvětloval, že nejlepším způsobem, jak žít Vanaprastha v tomto věku, je žít v templu nebo na svatém místě. We're not suited for living in the forest. We go to the forest. Who knows what will happen? My se nehodíme žít v lese, protože ani nevíme, co by se mohlo stát v tom lese. We're not set up for the forest, but live in a holy place
And that's why Prabhupada set up Vrindavan and Mayapur. He wanted that to be places for retirement for vanaprastas. My ani nemůžeme žít v lese, a proto Šla Prabhupada říká, že máme žít na svatém místě, a proto založil Vrindavan a Mayapur. To je pro ty, co už odcházejí z rodinného života. It's also called Kshetra Sannyas. To se také nazývá Kshetra Sannyas. Living in the holy place. And he's renunciate, but he's living in the holy place. To znamená Kshetra Sannyas, znamená, že se zřekl už všeho, ale žije ve svatém místě. And then, later on, as detached from his family and all the material thing, and he's becoming rich in knowledge, then he can go out and preach as Parivajakacharya. A potom, když už se zbavil připoutanosti k rodině a ostatním věcem a získal hodně moc poznání, tak potom jde ven a káže. Tam je otázka? You want 30. Thirty's okay also. If you're ready. Anytime, even Bhaktivedanta took sannyas at 24. Takže Gangaram Prabhu se ptal, že Šla Prabhupád popisuje, že tady to je určené pro osobu, která žije 100 let, to znamená 50 je polovina toho věku, ale teďka říká, že se lidé dožívají 60, 70 let třeba. A Maharaj říká, takže to bude 30, to znamená 30, je to dostatečný věk, to je taky polovina. If one is ready, anytime. A když je někdo připraven, tak může kdykoliv. Třeba říká, že Šri Chaitanya Mahaprabhu vzal ve 24 letech sannyas. But it's not so easy. A není to tak jednoduché. Not so easy to give up all the attachments to material life suddenly. Není to tak jednoduché vzdát se připoutanosti k materiálnímu životu. Suddenly. Najednou. Yeah. Generally it takes some step by step stage. Vyžaduje to krok za krokem. It's better to go step by step than to jump forward prematurely and then fall back. Je lepší to vzít krok za krokem, než skočit až najednou k tomu nějakému, k té nějaké úrovni a potom spadnout zpátky. Because the amazing thing is that everyone in the material world thinks that they won't die. Protože velice úžasná věc je v materiálním světě, že každý si myslí, že nezemře. Even if you say, well, the average is 60 or 70, but he's thinking it won't happen to me. Ačkoliv říká, že průměr je 60, 70, ale on si myslí, ale ne u mě. So he's thinking, I'll just go on enjoying for the time being. On si myslí, ale já zase takhle budu pokračovat si požívat. Maybe when I get older, I'll take it up. Možná, že až zestárnu, tak se do toho dám. So they just give some guidelines. Takže oni dávají nějaké rady. And as far as possible, we try to incorporate those. A my se snažíme přijímat tady ty rady. Actually, of course, most of us were not born into Krishna culture. Ale naštěstí většina z nás nebyla narozená, se nenarodila v Krishnově kultuře. We weren't raised in the Gurukula, we weren't raised in the Vedic culture. My jsme se nenarodili nebo nebyli vychováváni v gurukule nebo v védské kultuře. So it's a little topsy-turvy for us. Takže je to pro nás trošku jako je pokroucené. But we try to give the brahmachari training some at least some time in that ashram. Ale my se pokoušíme dát alespoň na nějakou dobu brahmachari training. And then there's grihastha ashram is available for those who are interested in that. A potom pro ty, kteří se zajímají, tak můžou být grihastové. And then Vanaprastha ashram is also available. A potom Vanaprastha ashram je pro ně připraven. And sannyas. A sannyas. So Prabhupada introduced all four
in our society. A Prabhupád zavedl všechny čtyři ashramy v naší společnosti. Whichever ashram is most suitable for making spiritual advancement. Že můžeme vzít jakýkoliv ashram, který se nejvíce hodí pro náš duchovní život. The brahmacharya is very happily engaged, enthusiastic, and serving, making advancement, then why change? Když brahmachari slouží velice entuziasticky, udělá pokrok, tak proč to měnit? But if he's not, if he's always in anxiety, and then perhaps another ashram might be better for him. Ale když je neustále v úzkosti, proč nevzít jiný ashram, grahastha? Well, it's all perfectly scientifically designed to help every member of society go back towards the divine lotus feet of the Lord. Perfektně vědecky designován ten proces, jak jít zpátky domů zpátky k Bohu. Takže proč to vysvětlení, že muž s dokonalým charakterem se vztahuje na grihastu? Because it means that when he gets married, he's not supposed to be like a dog or a cat, just having sense gratification like the animals. Vysvětlení je, že se to stane na grihastu, protože když se ožení, tak by neměl být jako kočka a pes. It means that because most people will enter the grihastha ashram. Protože většina lidí se dostane do grihastha ashramu. And so the idea is he's trained during his brahmachari life to understand what the purpose of life is and how to perform austerities. A proto se naučí v brahmacharye, jaký je cíl života a jak vykonávat askezi. So that when he gets a license, you know what it is when you get a license, it means you have to go to the government and you say I want to do something, and they say, okay, you have to pay, and you get a license, then you can do it, restricted. Takže když dostanete tu licenci, to je příklad je, že když jdete někam na úřad a řeknete, já chci tady to dělat, tak oni vám dají jakový papír a to je licence, že to můžete dělat. Right, hunting license. So you can only shoot so many animals, you have a license. Ale je to omezené, poněvadž třeba když dostanete licenci na, na lovení, tak můžete lovit jenom určitá zvířata. So, visa, is it? That's what? Yes. Visa means license. So, same thing. Grihastha ashram is a license for some sense gratification, but not unlimited, restricted. A stejně tak grihastha ashram je licence pro smyslový požitek, ale ne neomezený. There is no such thing as unrestricted sense gratification in this material world. It doesn't work. A není. There's no such thing as unrestricted sense gratification. To neexistuje neomezený smyslový požitek v tomto materiálním světě. You can try it for some time, but then you'll be degraded. Můžeš se pokoušet na nějakou dobu, ale potom budeš degradován. It's like the hippies. The hippies want unlimited sense gratification, no regulation, no license. Stejně jako hippies. Ty chtějí neomezený smyslový požitek, žádnou licenci. So for some time they may be able to break the law. A na nějakou dobu třeba porušovali ten zákon. But then they become dogs. Ale potom se stávají psi. Or trees. They like to stand up naked so they can become trees. That's the result of nudity. A nebo se stanou stromem, poněvadž stromy rádi stojí nahy. To je výsledek nudismu. You have nudisma here in Czech? So many trees you'll have next generation. Takže vy tady máte také nudismus, ano. To znamená, že v budoucnosti tady budete mít dostatek stromů. You're nudist? Very good. We need some more trees here. Takže se můžete zeptat, vy jste nudisti? Ano, výborně, my tady potřebujeme hodně stromů. Another question?
can consider nowadays who can consider nowadays himself a brahmachari. Who can? Yeah, that's a good point. To je dobrý bod. Yes. Nowadays, according to Yajnavalkya, who established the principles of brahmacharya, nobody is very qualified to be brahmacharya. Podle Yajnavalky, který ustanovil zásady brahmacharya, nikdo není příliš kvalifikovaný. Brahmacharya is not even supposed to look lustfully at a woman. Brahmacharya se nesmí chtivět podívat na ženu. Or speak about women, or speak with women, or plan in his mind how to enjoy with women. Mluvit se ženou, nebo mluvit o ženách, nebo chtivě o nich přemýšlet. So yes, but still, even though we may not be able to perform any of the ashrams perfectly, it's made up by the chanting of the holy names. Ale i přesto, že nemůžeme přesně následovat jakýkoliv z těch ashramů, tak to můžeme dokázat čentování svatého jména. That's why Lord Chaitanya rejected. He said, "Naham vipro na chandarapati nati vaishnava shuddha." I'm not a brahmana, kshatriya, vaishya, brahmacharya, grihastha, sannyasi. I'm the servant of the servant of the servant of Krishna. A proto Chaitanya Mahaprabhu odmítl tady to, já nejsem ani brahmana, ani kshatriya, ani vaishya, ani šudra, ani brahmacharya, ani grihastha. Já jsem pouze jenom služebníka Krišny. Brahmacharya is not our eternal identity. Brahmacharya není naše trvalá nebo věčná totožnost. Our eternal identity is servant of Krishna. But temporarily we may use that for helping us advance. Naše věčná identita je služebník Krišny a tady ta identita nám může dočasně pomoci. We should try to follow whatever ashram or varna that we're in, we should try to follow it as best we can and at the same time go on chanting Hare Krishna. Měli bychom se snažit v jakékoliv varně nebo ashramu jsme, se jí snažit následovat co nejlépe, ale zároveň pokračovat neustále s čentováním svatého jména. Is that right? Any other question? Nějaká jiná otázka? Stop that. Thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Shladanavir Maharaj ki jai.